80 dronů rozzářilo v sobotu 10. srpna noční oblohu nad Poličnou mnoha barvami. Osvětlená bezpilotní letadélka vytvářela 3D obrazce, plující po obloze, vše podložené hudebním doprovodem. Zajímalo nás, jak dlouho se konkrétní program připravuje, neboť show je vždy přizpůsobena místu konání. Tahle show, z 80 drony přibližně 4 až 5 dní čistého programování. Nezapomněli jsme tam vypsat název obce Poličná, aby to mělo pořádný efekt. Konání dronové show je závislé na počasí a řadě dalších podmínek. S tím počasím je to velmi komplikovaný, protože tam je asi 10 podmínek, ale ta nejdůležitější je, nesmí být žádné srážky, nesmí nám, když lítáme v zimě, sněžit, nesmí být mlha, nesmí být inverze, lítáme do maximálně 13 km za hodinu větru. No a jinak povolení všechny letecké autority, máme uzavřený i vzdušný prostor tady nad námi na čas dronový show, takže komunikace s řízením letového provozu, s věžema letištníma, s heliportama a se vším. Takže je to náročné to celý skoordinovat. Ale baví nás to a děláme to rádi. Připravovali jsme to, odhaduju, tak půl roku určitě dopředu. Všichni lidé, nejen z Poličina, ale z dalekého do blízkého okolí, mají vstup zdarma. 12-minutové světelné divadlo, odehrávající se ve výšce 60 až 80 metrů nad zemí, sklidilo u diváků velký úspěch. Moc se mi to líbilo. A hlavně se mi líbilo ten dinosaur a to sadíčko. Bylo to pěkné, krásné, děcka se bavili, super. Paráda, paráda, pěkné. Ale to bylo. Pro naší obec to bylo úplně, fakt jako si říkám, síla. Pěkné to bylo, krásné.